Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího videa na svém kanále. Vítám vás tady dneska u další reakce na debilní zprávy, protože se vám ten minulý díl docela líbil, za což vám samozřejmě moc krát děkuju, proto bych vás poprosil, abyste mi na tomhle video dali zase nějaký ten like, jo, nějakých těch pár zajímavých, skvělých a úžasných lajků, když vy to znáte. Pokud jste tu nový, tak se přihlašte k odběru, zazvoňte na zvoneček a já už to nebudu dál protahovat. Pohodlně se usaďte, vyčujte si cecíčky a podíváme se na nějakou další várku debilních zpráv. Proč si dávám sluchátka, když sluchátka nepotřebuji? Stařeček chtěl zkusit netradiční adrenalinový zážitek, tak zkusil krást v Kauflandu. Jakoby hold, když jsi starý, už jsi si všechno zažil, tak pak už tam zbývá jenom vražda a krádež. OK, tak prostě dědoušek se rozhod pro to, za co dostane maximálně klepando přes prstando a nepůjde se za to brumnout někam, jo? Takže jako hej, když jsi starý, už nemáš co dělat, tak to zkusil. Kde pak zraněná? Sova byla pouze příliš tlustá a nemohla vzlétnout. To je přesně moje problém. Já nejsem nemocný, jenom jsem příšerně tlustý, jo? To od doktora. Že vy jste zdravý, pane Krabs, jenom jste hrozně tlustý, jakoby. Děkuju, jakoby. Tlusťoch lifestyle, style. Občas se to tak prostě stane, no. Občas tím nic neuděláš, ty. Francouzka pronajela byt přes Airbnb, svou terasu pak našla v pornofilmu. No, mám takovej pocit, že jsem to viděl, to video, ale nejsem si tím úplně jistý na jednom takovým hubu. Jo, ale samozřejmě je to nepříjemný, no, když někdo si pronajme byt a pak vidíš, jak se to tam dává jakoby s výhlídkou na Paříž. Ale hej, prostě hold to pronajel, no, ale tak co, jakoby. Mohli k tomu přehodit pár drobáků za to, ale schválně, jestli to někdo z vás viděl. Já mám takový pocit, že jsem viděl takový pár, co točí takovýhle pofiderní videa na jednom nejmenovaném stránce takový, jo? Ale hej, co vím já, jdem dál. Mladíci se bavili převracením popelnic, jeden z nich se prozradil svítícím kloboukem. Tak to je lobotom, ne? Jakoby když už něco děláš, tak to dělej nenápadně, zvlášť pokud je to něco takhle debilního, jako to, že někde převracíš popelnice, tak snad. Budu chytrej, budu big brain a nebudu to dělat tak, aby na mě... Lidi jsou idioti, lidi jsou fakt hloupí, ale hej, prostě dobrý, bavili jste se, doufám, že ti za to stálo, teď budeš mít problém. Jo? Hra, kde v roli zákeřné nemoci musíte vyhledit lidstvo, trhá v Číně rekordy, no jo. Jsem slyšel, že na čínském Google Play a Apple Store už jako Plague Incorporated, nebo jak se ta hra jmenuje, už se jako nestáhneš, jo, protože pročasí, že jo, pročasí. Takhle Bůh si to tam hraje. To jsem nějaký mímeček, že Bůh hraje tadyhle tu hru a my tady všichni jako teďkon dobrý a pak tam začne dávat ty mutace za hodně těch mutagenů, nebo jak se tam to jmenuje, tak, ale tak co, no, prostě stane se. Epidemie velmi špatného viru obnovila zájem o hru Plague Inc. No jasně, že jo, prostě lidi to chtějí simulovat, chtějí vidět, co se může dít, je to hodně nakažlivý a zatím to není zas tak nebezpečný, ale co se může stát, to nikdo z nás neví. Hra trhá rekordy, no. Prodává se, prodává. Dvojnásobná tragédie. Důchodce sražený na přechodu zemřel a mrtvola při požáru. Jo, oni spojili dvě věci do jednoho, tak jsem si říkal úplně, co to je za debilitu, jakoby Deník CZ Brněnsk, moucha. Ale už mi to došlo, oni prostě to napojili dohromady. Byl tlustý, je v pohodě, vzkazují režisérky filmu o obézních ženách. Být tlustý je v pohodě, vzkazují režisérky filmu o obézních ženách. Tak to je, jakoby, když jsi spokojený sám se sebou, tak není nic špatného na tom být tlustý. Ale jsi tlustý, tak si pak nemůžeš stěžovat. Na to jsi tlustý. Samozřejmě, pokud jsi nemocný, tak to je blbý. Ale pokud jsi tlustý jako třeba já, z vlastní vůle, protože rád papám, jo, protože sežeru hromadu nage, tak si nemám moc na co stěžovat, jo. Ale hej, pokud se cítíte dobře, tak to může být každému úplně uprdele, jestli jste tlustý nebo hubený. Čtyři opilí Slováci havarovali s autem, skončilo v potoce. Tvrdí, že všichni seděli vzadu. No, řidič utek, řidič utek. Musíš to nějak to. komentář, co se divíte, že nabourali, když nikdo neřídil, přesně. No musíš si to umět odůvodnit prostě, jo, aby vás ani jednou nevzali papíry, že jo. Muž postavil z auto ze sněhu tak věru hodně, že za něj dostal pokutu za parkování. policajt očividně big brain, jakoby ten, co dával tu pokutu. Teď to nemůže držet to auto, ale hej, lidi jsou šikovní, tady prostě vidíte, jak málo stačí na to oblbnout městskou policii, nebo kdo dává pokuty za parkování na Slovensku. Neslyšící Američan žaluje Péhu kvůli chybějícím titulku, prý nechápe děj. Jakoby myslím, že ten děj je dost jednoduchý, máš tam nějakou předehru a pak jedeš. Ale hej, Amerika, this is America. Prostě tak to je, no, tam se žaluje kvůli každý píčovině. Zeman hovořil k neslyšícím sportovcům, chyběl, ale tlumočník do znakové řeče, pardon, neumím vůbec číst. No to je blbý, no, tak jim to vysvětlil a oni stejně věděli, že mílu, co dělá. To prostě se stane, no, dělá na ně bla. A oni jo, chápu. Jdou po mně ilumináti, střelec z písku měl na hlavě aluminiovou čepici. Ale to jsou ty, že jo, alobal si prostě obalil na hlavu, protože po něm jdou, čo odposlouchávají CIA, bráš. CIA.
Nový rekord. Polský řidič měl stočený tachometr o 1 000 000 kilometrů. Proto nekupujte moje ty auta, pokud opravdu nevíte, odkud to auto přišlo, protože to jsem koukal, tak většina toho je stočených. Něco je o pár tisíc, něco je fakt o hodně tisíc. Jako o hodně. Zajímavý má Volant EV, takový Slovák se jmenuje. A měl tam fakt jako zajímavý stočky. Ale jako milion je fakt hodně. Zabíjel pavouka plamenometem, zapálil celý dům. Lidi prostě. Když stačí takhle vzít pavoučka Míru a hodit ho do hajzlu a Míra jde prvou, tam nebyl jedovat. Kud jedovat je při Austrálie, tak to je plamenomet docela účinný řešení. Dívka tajně odjela, rodina obvinila muže z vedlejší obce, že jí snědl. Frérka, já vás tady píchám a týpek vedle, že? Promiň, já to neudělám. Budiš. Muž se nechal záměrně zatknout policií, aby se nemusel oženit se svou přítelkyní. Když to hodně nechceš, jakoby. Fakt hodně, tak se nech zavřít, jakoby. Ale ona na tebe počká, to je blbý. Nezbavíš se jí. Násilníka spacifikovala skupina plyšových zvířat. No to jsou furies. Týpek dělal hambu a naběhli na něj týpci převlečený za lišky, vlky, pejsky. Jakoby to nechceš dostat od furíček na piču. Kočku našli v motoru až po 200 kilometrech. Co to je, jakoby? Ale tak je dobrý, ona tam asi spala na tom teplém motoru a bylo jí to úplně jedno, jakoby. Kamarádce kuna přežrala kabely, že jo? Nám kuna sežrala kus auta, jakoby. Ty zvířata jsou občas fakt lobotomové. Hladina Mušovských jezer půjde kvůli velkému suchu výš. Jo? Jo? Nedává mi to úplně smysl, ale budíš, asi se někdo upsal, dobře. Bývalý univerzitní profesor utratil téměř 200 000 dolarů ze školních peněz za stripterky, iTunes a jídlo. Frajer. Stripterky jaký musí z něčeho žít? Triterky jaký potřebujou jíst, jo? Potřebuju ten chlebík, ten bread, aby si vydělali. Ale hej, 200 000 dolarů, to je už 4,5, 5 milionů, slušný. Chci sport s ex-manželkou vyřešit soubojem na meči, žádal muž soud. No to je rozumný, víš co? All or nothing, nebo jak to bylo v Call of Duty. Jo, prostě jeden bere všechno. Kolik stromů očekáváte ve vesmíru? Maskovací uniformy vesmírných vojáků se na Twitteru staly terčem vtipu. No, chlapi. No tam naskáče jsou zvyklí, no. Dostanou takový ty pouštní, takový ty oranžový, co jsou do pouště a nebudou vidět, že Mars je oranžovej přece, to každý ví. Každý to ví. Umíme líp hledat zločince, proto roste kriminalita, tvrdí policie. What the fuck? Ale jako ono to dává smysl. Když odhalíš víc zločinů, tak samozřejmě tak kriminalita půjde nahoru, že? Než když o nich jako nevíš. Vybržďovač potkal na americkém dálním blokovače. To kluci se měli radost. Měli radost určitě ze sebe navzájem. Imámovi nevěsty se po dvou týdnech manželství vyklubal muž. A tomu říkám překvapení, jde surprise party potom na svatební noci. Nepříjemný. Věštkyně Jolanda zemřela, velký špatný zasáhlo ty, kteří ji milovali. No chudák Jolanda, nechej země lehká. Jo, a my tu jsou dost starý tyhle zprávy, ale projíždíme to jako rychle. Tadyhle je švih, my tady na nic nečekáme. Proti ucpanému nosu lze bojovat i masturbací. Masturbací lze bojovat proti všemu, jo, to vám prostě udělá dobře. Úřednice nechala na stole 500 000 a šla na oběd. Peníze někdo vzal, ku podivu. Surprise, píčo, to tam nechá. Příležitost dělá zloděje, jak se říká, jo? Tak to prostě je. P jenom se souhlasem vlády navrhuje polský ministr. Poláci se bouří. No, to bych se taky bouřil, jakoby. To bych se doma dost nudil. Stres a zkoušky v KFC. Studentům vyšuje dochází trpělivost anonymem. Tam furt někdo nahlašuje to překvapení, že tam někde mají. Nedivím se, jaký bych to byl zbytočná. Teď do té školy ani nemůžou. Vemte si, oni ti 20krát posunou zkoušky, protože tam nějaký blbeček nahlašuje, že tam máte překvapení na té škole. A pak ti tu školu prostě zavřou. A ty jenom, well, děkuju. Sypač skončil v poli, převrácený na střechu, osudu se mu stala namrzlá silnice. No jo, tu svoji práci nedělal tak dobře, co se dá dělat? Vtípek, tahle paní vás naučí skládat z ubrousku penis, podívejte se, jak ho postaví. Ale je to cool, jakoby, já jsme se bavili se Stefem, že si možná nechám udělat rybal ve tvaru penisu někam, jen tak jako pro prdel, někam, kde to nebude vidět, bude to taková moje vzpomínka veselá. Stovky opic ovládly vesnici, místní se ve strachu uprchly, jakoby opice nejsou sranda, jakoby oni opice, kteří mají nemoci, mají blechy a taky umějí být pěkně agresivní, kurvy, takže by se tomu vůbec nedivím, že šli do hajzlu. Vůbec. U stromu okousaný bobry se našla zubní protéza, hledá se její majitel. chudák bobre, vypadly zuby někde, tohle tam okusoval ten strom. No, chudák, rest in peace, FK do chatu. Nechtěl jsem zničit závory, řekl řidič, který se s kamionem zastavil na přejezdu v Praze a smetl ho vlak. To bylo tam posílal kamarád video, jakoby z Uhřiněv se to podle mě bylo. No hrozný, jakoby. Idiot, protože mohl projet, prorazit závory a být dobrý. A nejhorší je, že vlak je něco, s čím se prostě nechceš jako mazlit. Tady u nás jsou dva přejezdy, teď ty vole posílili vlaky, jezdí vlak každých 5 minut mi přijde a lidi tam prostě švihají na červenou. Není to příjemný, nedělejte to. Otevřen byl první kruhový objezd ve tvaru arašídu, řeší hned dva problémy na jedno. Jo, to tam budou zase mít lidi trošičku problém, ale hej, arašídy jsou fajn, pokud na ně nemáš alergii. Gwyneth Paltrow prodává svíčku, která prý voní jako její vagína, stojí 1800 ty. Pičo, to je business. Pussy juice se prodával teď svíčka ve smradu vagíny, to je třeba tuňák konzervovaný. Žabinec.
Sexuolog Uzel, co se dá vytáhnout ze seniorské končím tady. Radim Uzel. To bude pro dnešní video úplně všechno. Pokud se vám líbilo, vás poprosím like, pokud se to nový odběr, zvoneček a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Zatím, čus.